Vítejte zpět na kanále Sešli děkan, na doporučení od vás tu mám další video od Sibiřana. Je to opět a zase reakce na Anežka You Know, na kterou už dělal 3 reakce a všechny jsem rozebíral já ve svých videích. Prý Sibiřan žije v její hlavě rent free, ale přitom on udělal třeba tak 10krát víc obsahu na ní, než ona na něj. Dneska tu jsem opět s Teriaki. Ahoj. Která si vzala na starost 2 segmenty ke konci videa, který jsme chtěli řešit. Jdeme rovnou na to. Čekám na reakci. Ten už měl plné zuby naposled, no měl jsem tě plné zuby docela dost, protože ukáže profilovku a se bude mluvit za vše. Jakoby tahle profilovka, vole, je jasná. Jasná jakože nasvícená, jasná jakože tam přímo září, nebo v čem jasná, co je na ní jasnýho? Díky bohu, že vím, že jsem pěkná, taková, jaká jsem se narodila. To úplně miluji, kámo, tyhle ty self-love, body positive ženské ty vole, a v moment, co jim... Protože já bych očekával, nebo neočekával, no to tak prostě je, protože jsem to zažil minimálně jsem na sobě, že když si v něčem nejistý, tak máš potřebu neustále se s někým hádat. Například, když jsem začínal, tak jsem měl neustále potřebu se s někým hádat, že mám dobré videa, že ty videa nestojí za piču, že to je fakt super, že ty vole to bude mít čísla, no protože jsem byl si nejistý, jestli to fakt bude mít čísla. A přitom ty videa pořád stojí za píču a stojí ještě víc za píču než kdy předtím. Můžeš si koupit sebelepší mikrofon, můžeš si zařídit sebelepší akustiku, můžeš točit klidně na 32K kvalitu obrazu a investovat do editu tolik, co James Cameron investuje do každého filmu Avatara, ale to nic nemění na faktu, že obsah toho videa, respektive jeho sdělení, je úplnej odpad. Nenávist, ponižování, zesměšňování, rasismus, xenofobie, misinformace, misogynie a kdo ví co ještě. Něco z toho se dá najít v každém tvém videu. Jediný, co je vidět je, že už nejsi nejistý, ale že jsi prostě confidently incorrect. A opět si projektuješ svoji nenávist na ostatní. Ty něčemu nerozumíš, takže oni tomu taky nerozumí. Ty seš nejistý, takže oni musí být určitě taky nejistý. Ty nenávidíš svoje tělo, takže ona určitě svoje tělo taky nenávidí a tohle dělá jen, aby předstírala, že to tak není. Ona se má ráda. Je sebevědomá a ukazuje to ostatním. Ona ví, co je pro její tělo přirozený, má být a co na něm nemá být, ale lidi jako ty mají potřebu cpát ostatním svoje představy do ksichtu a promítat si na ně svoje vlastní nejistoty. A proto ona ten obsah dělá, aby ukázala ostatním, že se nemusí stydět za to, že mají nějaký ten špek, chlupy nebo celulitidu. Ale potom, co jsem už jako začal mít čísla a měl jsem ten proof of concept, že jakoby dokážu se uživit, tak od té doby nemám potřebu se s někým hádat. Když někdo řekne, točíš mrtka videa, tak řeknu, to nesleduj třeba. Tohle ale funguje na nekvalitní videa. Mně lidi můžou psát, že mám na hovno zvuk, že je nezajímá gameplay na pozadí, že se jim nelíbí, jak edituju videa, a to je naprosto validní kritika a zároveň pokud se jim to nelíbí, tak mě můžou přestat sledovat. Ale určitě bych neřekl někomu, aby můj obsah nesledoval, protože se mnou v něčem nesouhlasí. Kdybych řekl ve svém videu něco, co je fakticky špatně a někdo by mě na to upozornil, tak bych se nechal opravit a neřekl bych, tak na to nekoukej, když se ti to nelíbí. A taky už se to několikrát stalo, že mě někdo opravil nebo doplnil v komentářích, když jsem něco řekl špatně nebo neúplně, a na svém kanále to naprosto vítám. Taky se teda někdy stává, že s někým diskutuju v komentářích a ten člověk nemá absolutně žádný validní argument. Odmítá jakkoliv reagovat na můj argument a pak mi furt cpe, abych uznal chybu, že nemám pravdu. Zdravím do videa svého nejaktivnějšího komentujícího. Nemyslím si, že je tak body positive určitě taky, vole, ale self-love a všechny tyhle věci, protože když někdo řekne, že je hnusná tlustá, vole, tak tam má breakdown v komentářích, ty vole. Protože není tlustá. Jakoby, kdyby si opravdu věděla, jak jsi nádherná, jak jsi krásná a byla v tom sebejistá, tak nemáš potřebu se hádat kam s randomama v komentářích. Nějaký typek, který nemá profilovku, nemá nic, napíše si tlustá p***a a ona začne psat paragrafy, vole. A ty seš přesně ten další random bez profilovky, bez ničeho, který na to točí kolikátý 4. video? Ty videa mají dohromady tak hodinu a jsou o tom, jak je strašně tlustá a má celulitidu a je nechutná, a to video má desítky tisíc shlédnutí. A kdo se tě ptal na to, jak podle tebe vypadá? Koho to zajímá, jak si myslíš, že vypadá? Proč máš konstantně potřebu točit videa o tom, jak je hnusná a snažit se srážet její sebevědomí? Proč máš pořád potřebu komentovat vzhled někoho, koho neznáš, jen proto, že se ukázal na internetu a mělo to nějaký zhlédnutí? Ty randomové bezprofilovky jsou přesně takovýhle Sibiřani jako ty, který si myslej, že nemůžeš mít sebevědomí a myslet si, že vypadáš dobře, když nesplňuješ jejich standardy krásy. A proto ona tyhle videa točí. A ještě několik videí tam dávala, že jo, protože dělá pole dance, vole, to je zajímavé videa při nejmenším. A tím nemyslím pole dance, protože je to sport a to prostě beru jako sport, ale jakoby vana vytekla, vole. Kamaráde, diví se tam, jak teče vana, vole. Ty seš tak nechutnej člověk. Co je tohle za odporný komentáře na někoho, koho neznáš?
Pítu si ponižuj jak chceš, jestli mu to dělá dobře. Je to tvůj kámoš, máte spolu nějaký hranice nastavený, ale u random lidí na internetu, který neznáš, ty hranice jsou úplně někde jinde. Ponižování ostatních není humor. Není to komedie, není to vtipný a komu to přijde vtipný, tak je stejně nechutnej ubožák jako Sibiřan. Co si myslíš na fit? Pustím. Tak jako, ona není úplně tlustá. No ale ten fit mě zajímá. No fit stojí za píč. Kam jde? Jo, už je tu. Fit jako, no gratuluju, vypadáš stejně jako všechny ostatní. Vypadá jako všechny ostatní, říká někdo, kdo vypadá jako všichni ostatní. Tak je vtipný, že takovýhle hadry nejsou úplně momentální trend. Nechci vám nic říkat kluci, ale tohle už je jako trochu jako subkultura. Není úplně momentální boom nosit fishnetky a takovýhle šátky na hlavě. A mimochodem teda jako, že když už se pouštíte na svých kanálech do toho, jak se kdo oblíká, tak byste možná jako měli vědět, co je zrovna moderní a co není, nebo ne? Ale není tlustá, vole, je prostě čaby, vole. Máma Denisa taky říkala, že je čaby. No kámo, ale tohle je čaby, Denisa je čaby na třetí, vole. Mě normálně fascinuje, že se Sibiřan kamarádí s takovým převoukovaným člověkem, jako je Píta. Já myslel, že Sibiřan nesnáší, když lidi používají takovej ten jemný jazyk a chce říkat věci tak, jak jsou, a ten převoukovaný Píta mu do toho kecá a nesouhlasí s ním. Kámo, já nevím, mě by zajímalo. No. Jakoby tlustá, pořád se říká tlustá, vole. A někdo není tlustá, někdo je tlustá, kámo, jakoby sorry, ale já jsem tlustý třeba, víš co? Ne, to teda nejseš. Jestli někdo tlustej je, tak ty fakt ne. Máš naprosto normální postavu a ještě k tomu seš celkem nasvalený. To, že tvoje tělo má normální množství tuku, neznamená, že seš tlustej. To samý platí pro Anešku. Ona má taky naprosto normální množství tuku v těle. Takže jediný, co ty tady děláš, je, že propaguješ nezdravý standardy krásy. No tak seš, No tak ona taky. No tak jasně, že je tlustá. Mně se totiž nelíbí, jak někdo řekne, že nejsem tlustá a potom, vole, aby ostatní si mysleli, tak je hubená a změnili si to slova. Ne, kamo, máš nadváhu, si tlustá, ona má nadváhu, je tlustá, mám nadváhu, jsem tlustý. Chápeš, slova znamenají něco, vole. Ale tlustota je prostě spektrum, jo? Máš prostě tlustý, to se Neřekl bych, že je špekata. že máš tlustěcha tebe a tlustěcha mě a mezi náma je 20-kilový rozdíl, že jo? To je normálně hrozný, jak je ten Píta vouk. Vyhoď ho z toho videa. Ne, ale teďka vážně, Píta má tady naprostou pravdu. Je to spektrum a nemůžeš označovat každýho jako tlustýho, protože pokud je člověk, co má 3 kg nadváhu tlustej a stejně tak je tlustej člověk, co trpí obezitou 3. stupně, tak nemáš, jak bys mezi těma lidma rozlišil. A to je ten hlavní problém, který já s tím mám. Prostě když budeš házet na každýho, že je tlustej, tak to slovo nemá žádný význam, protože nemáš, co si pod tím představit. A tím pádem se z toho stává prázdná nadávka, jako se to stalo třeba se slovem šlojska. A to stejně je ona, že jo? Máš tlustou jí a tlustou Denisu a mezi nimi je 80 kg rozdíl. Čako, sorry, ale Denisa, tak to není tlustá, to už je extrém, vole. Najednou není tlustá, ale je to extrém. Skoro jak kdybys nepřemýšlel nad tím, kdo je reálně tlustej a kdo není tlustej a jen sypal na každou holku, aby skritizoval její vzhled a srazil její sebevědomí. Kámo, my jsme včera počítali BMI, ty vole, když jsme byli na grilovačce, ty vole, Denisy jsme se o ní bavili, kámo, Borka má BMI 50. Kámo, nesmysl, kámo. Jakoby 25 nebo kolik, tak už je obezita, že jo? A pak máš, vole, obezitu 3. stupně nějakých 30 něco, kam ona má 50. Ono 25 až 30 je nadváha a ne obezita. A obezita 3. stupně je od BMI 40, ne 30 něco. Takže je dejme tomu nějaký ještě stupeň 2 nad obezitou 3. stupně. Ale BMI není dobrý ukazatel, protože nemá žádnou výpovědní hodnotu, je to prostě poměr váhy a výšky, ale už neřeší tělesnou skladbu nebo nějaký proporce. Můžeš mít 50% tuku, ale mít BMI 25 a můžeš mít 10% tuku a mít BMI 35. Univerzální dokonalé tělo neexistuje. Kámo, tak to jsou keci, krávo. Univerzální dokonalé tělo neexistuje pro mě, moje tělo dokonalé, protože je zdravé a dovoluje mi dělat, co miluju. Hubenost neznamená zdravost, hubenost neznamená dokonalost, ano, hubenost neznamená zdravost, vole. Proč jsou to keci? Není snad pravda, že univerzálně dokonalé tělo neexistuje? Není snad pravda, že nikdo není objektivně atraktivní nebo objektivně zdravá postava? Ano, jsou nějaký standardy krásy, podle kterých bude asi většina lidí hodnotit, kdo je a není atraktivní, ale to neznamená, že to je objektivní. Takže jsou to keci, protože to prostě řekl Sibiřan, který to evidentně ví nejlíp. Ale jako by mít 15 vole na 2, no jako 15 už je dost, vole, už ženské ještě k tomu, já nevím, kolik ona má, ale tak házím číslama, vole. A proč těma číslama házíš? Proč si myslíš, že jí můžeš přisuzovat nějakou nadváhu, když za prvé ani nevíš, jak vypadá normální ženský tělo a za druhé nemáš odhad, jak sám tvrdíš?
Kámo, prostě řekni, že jsi tlustá, já jsem tlustý, on je tlustý, všichni jsme tlustí, vole, nikdo z nás nemá vyrejsované ramena, kamaráde, že bys tam doma na struny mohl hrát, vole, jsme tlustí. Takže pokud nemáš procento tělesného tuku, tak seš tlustej? Máš tělesnou dysmorfii? Máš vymytej mozek nasteroidovanýma gymbromidheadama? Mít 20 až 30% podíl tělesného tuku je ještě naprosto zdravý a doporučovaný. Nemůžeme všichni vypadat jako Black Widow nebo Wolverine. Antina, vole, v Austrálii stojí 105 korun na 4 měsíce, můj oblíbený argument, první video na tomhle vedlejším, kterým jsem to rozkopnul, tak bylo to, že nějaká ženská na Twitteru si stěžovaly, že ty menstruační pomůcky by měly být zdarma, blablabla, tak jsem jakoby to rozbořil, vole, tak trošku. Menstruační pomůcka, nejvíc funny, já jsem chodil na průmyslovku na ječnou, kámo, 4 holky na škole, u 3 jsi nebyl jistý, a měli jsme to tam zdarma, vole, ty menstruační pomůcky, takže ono to jde jenom na vás smrdaj. Normálně vyhoď už toho marxistického sluníčkáře z toho videa, vždyť vůbec neví, o čem mluví. Ne, dala to tam škola nebo kdo? Škola, no. No tak ať si to tam dává škola, jestli chce. Mně sere, vole, pokud by si to platilo, což jako škola bude taky veřejné peníze, není soukromá, ne? No, není. No, tak to budou tak veřejné peníze, ale mě to mrdá z tohohle pohledu a ještě z toho pohledu, že ono to je ekonomicky totální nesmysl. Jo, mě taky strašně sere, když peníze daňových poplatníků stát a jeho jednotlivý části používají na věci pro daňový poplatníky. To je úplně ten největší zločin, který stát může dělat, starat se o své občany. Úplně to ničí ekonomii, když stát pomáhá těm sociálně slabším, který pak ty peníze nemusí utrácet za hygienické pomůcky, může je utratit za něco jiného, jako třeba jídlo, bydlení, oblečení, osobní pohodlí nebo případně nějaký osobní rozvoj. Fakt hrůza. Pojďme si poslechnout, proč je to nesmysl. Protože, vole, ty dáš peníze úřadům, aby úřady koupili něco takového, tak není jednodušší, vole, ty peníze rovnou darovat těm ženám, aby si to koupili, protože, vole, strašně moc peněz se ti ztratí v byrokracii mezi tím. Já nevím, jak si představuješ, že to funguje. Jak se ty peníze ztratí v byrokracii? Jakože kvůli tomu budou muset dělat nový úřad? Jakože ti na to budou muset vytisknout formulář? Když těm ženám dáš ty peníze na ty pomůcky, tak je každá ženská utratí, samozřejmě. A tím se rozplynou v ekonomii. Ale když je dáš té dané organizaci, jako jsou školy, úřady, veřejné záchody a tak dál, tak tam ty pomůcky budou dostupný a můžou vydržet mnohem díl, protože si je lidi budou brát podle potřeb. Když jsou podle tebe hygienické pomůcky ve školách blbost, tak seš proti tomu, aby tam byl toaleťák, seš proti tomu, aby tam byly papírový ubrousky, seš proti tomu, aby tam bylo mýdlo, aby si to všichni nosili z domu a neokrádali stát. Není to prostě, z žádné strany to nedává smysl. No hlavně ti lidi budou vojebávat, protože to vím, že třeba tady u nás v areálu dává... Podělej to, kámo. Cože? Že vezmu na 2 týdny dopředu, že normálně máš tam vole za fré, vezmeš všechno. No to jsem chtěl říct, protože tady dávají pytliky a viděl jsem dětka, který tady nebydlí, prostě šel, ale jsou tam pytliky na roli, Fred takhle strčil ruku do té díry, vytáhl z toho celou tu roli těch pytliku na hovna, co tady jakoby my si platíme z poplatku a vzal si to a odešel. A úplně to stejný se ti stane s těma tamponama, vložkama. Jediný co, tak týpci, vole, to budou namáčet a lepit na strop, vole, jakoby. Jakože od toho tam ty věci jsou, aby si je lidi brali podle potřeb. Holka, která má dost prachu na to, aby si koupila krabičku tamponu nebo vložek, si asi nebude brát na 14 dní dopředu někde ze školních záchodů. Stejně tak týpek, co si bere ty pytlíky na hovna, tam asi, tak na tom asi taky nebude nejlíp. Ať už finančně nebo vzděláním, ale člověk, který má dostatek, nemá potřebu si syslit. Pokud teda nejsiš miliardář, ale to už je na úplně jinou debatu. A co se týče těch kluků, co by to namáčeli a lepili na strop. Tohle je právě nejkrásnější příklad toho stejného problému, o kterém tady mluvíme furt. Kluci se neumějí chovat a tak za to potrestáme ženy. Kluci by dělali hovadiny s tamponama, a taky tam radši holkám nedáme vůbec, i když by je třeba potřebovali. Co takhle místo toho ty kluky vychovat, aby nebyli hovada a neplýtvali věcma, který za prvý nejsou pro ně a za druhý, který jako oni vůbec nepotřebujou, který jsou úplně mimo ně. Já jsem se dneska dozvěděla, že v Austrálii antikoncepce na 4 měsíce stojí 7 australských dolarů. A 1 australský dolar je 15 korun, jo? Takže to na české stojí na 4 měsíce 15 x 7, což je 105 korun, jestli se nemýlím, jestli počítám dobře, 105 korun na 4 měsíce. No a teďka mi řekněte, kolik to stojí v Česku, protože pokud si správně pamatuju. Tady odpovědi Lebeslevy 699 s kartičkou doktora Maxa asi 500 padem. Tak 11 na 3.
2-3 měsíce, nemám tablety ani na plasti, vole, blablabla. Koncepce, holky za antikoncepci ještě na střední platily asi 600 na několik měsíců. Jako jsem nikdy Antinu nebrala a asi zatím plánu, jo? Ale tohle se mi připadá jako extrém rozdíl, už jenom z toho důvodu, kolik my tady vyděláváme, kolik vyděláváte vy. Jo? Ano, připadá ti to extrém rozdíl, protože, vole, vy jste, hádám, bohatší, já si to jdu schválně najít, vole. Budu určitě hrubý domácí produkt na hlavu mít více. V Austrálii máš 65 000 a pokud se nepletu, tak v Česku to je nějakých 30 něco, podívám se. 31, no, takže mají dvojnásobný hrubý domácí produkt per capita, ale tak jakoby ty daně, protože tohle, já jsem se na to díval, když jsem byl ještě v Brně, jakby v Austrálii máš progresivní zdanění. Jo, takže vole, vy tam možná sice vyděláváte více, ale taky kurva více odvedete, ty vole. Když vyděláš více než $190,000, tak zaplatíš 50,000 čistě daně plus 45 centů z každého dolaru, co je přes 190, vole. A takhle to máš pořád a máš to třeba i u $50,000, vole, že zaplatíš $5,000 plus 30 centů z každého dolaru, co je přes. Takže i úplně jednoduše, vole, přátelé, kamarádi. Je to rozdíl, ale to je ten problém, že ti lidi, kámo, jsou prostě úplně nevzdělaní, vole. Že ona ti řekne, kámo, uga, caveman, že jo, my vyděláváme více, ale stojí to méně, to je špatně, Česko špatné. Jo, ale proč to stojí méně, kolik platíte na daních, kolik platíte na zdravce, vole. Máte tam soukromé zdravotnictví, máte veřejné, vole, máte státní, kde to vyrábí, vole, odkud dováží vůbec ty produkty, jako tam je to mi tak sere, vole, že ty máš miliardu věcí u těch, vole, u všeho je miliarda věcí, ale kamo lidi se to snaží co nejvíce simplifikovat. To znamená, my vyděláme více, stojí nás to méně, vy vyděláte méně, stojí vás to více, vy jste špatní, je to na nic, potřebujeme to mít zdarma v Česku. Takhle přemýšlet nad světem, ty vole. A to je prdel, ale že tyhle ty ženské, které mi vždycky říkají, ty vole, že ale ty situace jsou složitější, nemůžeš říct, že tohle, tak kámo, takovýma otázkama, kde to je snad absolutně logické, vole. Nabídka, poptávka a tak to je první věc, potom, vole, jak moc se to dokáže, odkud se to dováží, kde se to vyrábí, je to státní, je to, chápeš, ty vole, není to tak jednoduché, že my vyděláme více, takže by to mělo být dražší, nemusí, jako dokážu si představit, že jakoby jahody budou levnější asi tam, kde se vyrábí, než tam, kde se dováží, vole, protože tam máš započítanou cenu transportu a všeho možného, různé ty postříky, aby to vydrželo ten transport a milion různých věcí, vole. Antikoncepce je v Austrálii levná, protože ji částečně dotuje stát, pokud jsem si vyložil dobře to, co jsem našel na netu. Pravděpodobně na to ten stát má prachy právě díky progresivnímu zdanění. Takže s tím nesouvisí ani HDP, ani to, jestli se tam ty prášky vyrábí, ani to, z jak velký dálky se dováží, protože ta cena je brutálně sražená pro spotřebitele díky tomu, že se o to stará stát. Možná to stojí těch 5 nebo 600 i v Austrálii, ale ten stát ti z toho prostě těch 70% uhradí a ty doplatíš zbytek. Hlavně, že ona je uga buga caveman. Muži jsou pokryci, pojď mi. Pokrytecké, tak jak je pokrytecká jako hodně velká část mužů říkat Ježišmarja, ty seš chupatá jak orangután. A sami jsou zarezlí na ksichtě, na zádech, na hrudi. Tak hádám, že to je asi krapet rozdíl, že jo? Strašně moc žen má strašnou potřebu říkat, že jakoby být chlupatá, je to přírodní, je to normální, no tak super, když je to přírodní, vole, sundej si oblečení, padej do lesa, vytírej si prdel nějakým, vole, ješkem, nebo co ti je, kámo. Mně se líbí, že je najednou Sibiřan jakože. To je argumentační faul. Apely na posměch, apely na normalitu, apely na zášť, apely na pokrytectví, to by šlo, ale jakmile protistrana použije apel na přírodu, tak to najednou ne, najednou to nejde, najednou musíš argumentovat bez foulů, najednou přirozený nestačí, najednou to není argument. Takže za prvé, jaký je rozdíl mezi chlupama na zádech, na hrudi, v podpaží, na rukách a na nohách? Jaký je rozdíl mezi chlupama u chlapa a chlupama u ženský? Za druhé, chlupy na těle přirozeně rostou, pokud si prošel pubertou. Takže je to doslova přirozený. Máme v genech, aby nám tam rostly chlupy. Pomáhá to nejen s potem, ale taky s třením, proto třeba máme chlupy na prdeli a v podpaží, ale taky to pomáhá s ochranou proti poškození kůže, proto třeba máme vousy. Další funkce chlupů je tepelná izolace. Některé tvoje orgány potřebují ochranu před chladem, třeba mozek. Pokud nechceš chlupy, proč máš vlasy? Proč vlasy nejsou nechutný, ale chlupy v podpaží a na nohách jsou? Přece mastný vlasy jsou taky nechutný, tak proč si neoholíš i hlavu? A za třetí, strč si ten svůj všechno nebo nic argument laskavě do prdele. To, že chceš na svým těle chlupy, který tam přirozeně rostou, neznamená, že se chceš vrátit zpátky k životu na stromech. Holení je společenská norma, která není nezbytně propojená s moderní společností. Je to poměrně nový standard krásy,
který se na ženy vnutil, aby Gillette prodal víc holítek. Možná bys mohl jít do lesa ty a najít si tam nějaký hezký palouček a dotknout se trávy. A možná tam zůstat. Když jste teda ve vztahu, že jo, když jdeš s někým někde, vole, jedno rande se vyspat nebo něco, tak jako asi bracho, holko, mohli byste se oholit, jasný? Proč? Proč bych se měl holit kvůli rande s random člověkem? Není mi to jasný? Nechápu to. Můžeš to vysvětlit? Můžeš nějak jako elaborovat na to tvrzení? Ty vole, já jsem narazil na jednu borku, která ragebaituje skrz to, vole, že to je borka, co má knírek, vole, a ona si prostě nechává narůst vousy, vole, borka. No a co? Tak si nechává narůst knírek. Co je na tom? Když jí ten knír roste, tak jí roste. Třeba je intersex a neví o tom a má nějaký geny, nějaký chromozomy, díky kterým jí roste knír. Třeba má syndrom polycystických ovárií a má rozházený hormony. Třeba je má rozházený kvůli problémům se štítnou žlázou. Třeba má nějakou jinou genetickou anomálii. Těch možností je hromada, tak proč být povrchní a říct fuj, vždyť knír je jen pro chlapy, když evidentně roste i ženám? Je její volba, jestli se chce holit, stejně tak jako je moje volba, jestli se chci holit já? Říká se tomu preference. A klidně si to dělejte, ale pak si nestěžujte, kamo. To nejvíc nesnáším, to jsem dělal několik videí na to, že někdo prostě ukazuje neustále chlupy, to je ta jedna feministka, na kterou jsem točil, ta Natalie Muchová, že jo, co taky, vole, si potírala ksicht vlastní menstruační krví a tyhle ty sračky. A tak ona všude, kde mohla, tak takhle zvedla pod pazuší, aby ukazovala, že má chlupy, ale pak si stěžovala, že to někdo řeší. Ty vole, děláš rage bait TikToky, aby to lidi řešili, ale pak brečí, že to lidi řeší, ty vole. A ty brečíš, že se ona neholí, a já brečím, když Hačiko čeká o nádraží, až se mu vrátí páníček. Tam ten brečí, tenhle brečí, všichni jenom brečíme kvůli něčemu. Co takhle poslouchat, co ten člověk říká, místo okamžitýho znehodnocení toho sdělení tím, že jenom někdo brečí. Ona ukazuje, že žena, která prošla pubertou, má chlupy, že na ní chlupy rostou a že je to jen společenská norma, co nutí ženy se holit. A ty lidi, kteří to řeší a mají s tím problém, jsou zmanipulovaný společností k něčemu, co není potřeba dělat, ale je to jenom standard krásy. A asi všichni tušíme, že je to krapet rozdíl mezi tím, když má ženská jakoby takovéhle chlupy versus chlap, nebo když má ženská vousy versus chlap vousy. Jako asi všichni vidíme ten rozdíl. Ne, já teda ten rozdíl mezi chlupama ženský a chlupama chlapa nevidím. Jediný rozdíl je, že Gillette asi před 100 lety udělal reklamní kampaň, která měla za cíl přimět ženy, že se potřebují holit, aby byly krásnější. Chlapi chcou, aby jejich partnerka byla soft a smooth a připadala jim feminině a žensky. Takže to není kvůli hygieně, takže to není kvůli osobnímu rozhodnutí, je to prostě standard krásy, který muži vynucujou na ženách. Naběhnul si hlavou napřed do té pointy a stejně si jí minul. A jakoby, chápeš, když máš, vole, jak říkám, taky to strniště nebo mini chloupky, tak to se dá pochopit, vole, hodně holek má problém s tím, že mají pak podraženou kůži, takže si nemůžou holit takové nohy nebo nějaké jiné části každý den, vole, každé 2 dny, takže vole se oholíš jednou za týden, dobrý, ale jak, tak jako... Když s tím máš problém, tak se neholíš třeba vůbec. To tě nenapadlo, co? Proč by se měla vůbec žena holit, když z toho pak má podrážděnou kůži? Proč jí nutit něco, co ona nechce dělat, protože jí to ubližuje? Jen aby si myslel, že je krásná? Proč na tvým názoru záleží víc, než na jejím pohodlí a nepodrážděný kůži? Pokud, vole, ti tak rostou rychle laserové epilace, stojí to, já nevím, kolik na epilátor stojí 6, jsem jí za 5, vole, kup si to, ale... Počkejte, až Sibiřan zjistí, že laser nemůžeš používat, když máš tetování. Nebo že nefunguje, když máš blond nebo zrzavý chlupy. A počkejte, až Sibiřan zjistí, že jsou lidi, kteří nemají 5 nebo 6 na zbyt, aby si to koupili. Jasně, to je divné, vole, že chlap chce mít doma ženskou a ne druhého chlapa, ty vole. Jasný, nejseš správný chlap, pokud nevynucuješ na ženě tvoje standardy ženský krásy. A nejseš správná žena, pokud se nepodřizuješ tomu, co chce muž. A pokud tvoje žena má chlupy, tak nejseš správný chlap, ale estrogenový monstrum, který chodí s chlapem. Proč se pořád musíme starat o to, jak kdo vypadá? Je to ubohý, je to povrchní a trochu to vypadá, jak kdyby ti na ničem jiném nezáleželo, než na vzhledu. A přijde mi, že jsem se fakt naučila nebyt tak strašně xenofobní vůči chlupům. Xenofobní vůči chlupům. Ona je xenofobní vůči chlupům a naučila se nebyt xenofobní vůči chlupům. No ale není xenofobie to, že nenávidíš jako my dva? Xenofobie je, že
nové cizí věci prostě, jak kdyby. Doufám, že zas nevylekám fanoušky mistra děkana, ale vítá vás humanitní šlajska se svým měkovědním okénkem. Co je to ta xenofobie? Jak to již děkan v tomto videu jednou říkal, Sibiřan naběhl hlavou přímo do pointy a stejně jí minul. Doslova řekl skoro přesně, co je xenofobie, ale stejně mu šlo jenom o to na Anežku nadávat. A co to teda reálně je? Definice xenofobie se lehce liší podle toho, na jaký zdroj koukáš. Britannica tvrdí, že xenofobie je strach a opovrhování cizíma lidma či cizinci, nebo čímkoliv považovaným za cizí, nebo přesvědčení, že nějací cizinci či cizí kultury pro nás představují hrozbu. Cambridge Dictionary říká, že jde o odpor či strach z cizinců, jejich zvyků, jejich náboženství a dalších projevů jejich kultury a etnicity. Stránky Evropské komise uvádí definici jako postoje, předsudky a chování, které odmítají, vylučují a mnohdy hanobí člověka na základě toho, že jsou outsiderem nebo cizincem dané komunity, společnosti anebo národní identity. Dictionary.com má definice rovnou 2. Tou první je odpor, hostilita, pohrdání nebo strach z cizinců, lidí z jiných kultur nebo cizích lidí. A tou druhou je strach nebo odpor ke zvykům, oblečení a dalším prvkům kultury lidí, kteří pocházejí z jiné kultury než my sami. A jako poslední uvedu slovník Merriam-Webster, kde zas o xenofobii píšou jako o strachu a nenávisti k cizím lidem či cizincům nebo k čemukoliv, co je zvláštní či nám cizí. Všimli jste si, co všechno mají tyto definice společného? Některé to definují jen stroze, některé do toho ale zabředávají více. Xenofobie není jen strach z cizinců jakožto lidí, ale je to i o odsuzování kulturních projevů kohokoliv, kdo se liší od toho, na co jste zvyklí vy sami. A to dle Evropské komise dokonce až i na komunitní úrovni. To znamená, že veliká komunita v Česku vyrůstala v tom, že je pro ženy normální se holit. Je to jejich norma. A kdokoliv se tomu vymyká, je cizí. Tím pádem i na něco, jako holení se, je možné napasovat termín xenofobie. A i když si to můžete interpretovat jinak než my, i když to tak Anežka ani nemusela myslet, tak byl to jenom vtip. Já třeba osobně, se holím pro svůj pocit docela. Ano, protože pro muže je volba se holit. Pro ženy je to standard krásy, který vynucujou muži jako ty. Že mě prostě ty chlupy serou, je to nehygienické. Na druhou stranu některé chlupy jsou důležité v těle, že protože nezabraňují pocení, ale zachytávají pod blablabla, jasně, ale... Co je na nich nehygienického? Ty se pravidelně nemyješ? Ty si neumíš umýt prdel nebo podpaží? Co znamená, že je to nehygienický? Proč je pro chlapy v pohodě, aby byly nehygienický, ale ženy se musí holit, jinak by vypadaly jako chlapy? Buď to je to nehygienický a měli by to dělat všichni, anebo kvůli tomu ženský vypadá jako chlapy a chlapy, když se holí, tak vypadá jako ženský. Nemůžeš mít oboje. Buď to chlupy na lidský tělo nepatří, nebo jsou znakem maskulinity. To je prostě tohle ideologie, jenom a ta Borka to říká, jenom aby měla něco co říct, aby se mohla hádat, To už není možný. Přestaň, prosím, nebo mi z tebe vyteče mozek ušima. Ty tady taky zastáváš nějakou ideologii, tak nedělej z ostatních nějaký radikální aktivisty nebo kdo ví co. Tvůj kanál doslova stojí na tom, že šíří nějakou ideologii. Jen ta tvoje ideologie je status quo. Jaký věk na to žít u rodičů? Asi nějakých 20 až 20. Vítejte u videa a No tak bych řekl tak 25, to tak doděláš inženýra. Anežka žije už skoro 3 roky mimo Českou republiku a začíná zapomínat, jak to v České republice fungovalo. Jedna z těchto věcí je, jak nenormální bylo žít s rodiči, když vám bylo třeba na 22 nebo na 25. Což teďka potom, co žiju v Austrálii, všechny tady tyhle roky, mi připadá úplně insane, protože tady je prostě normální, že lidi se odstěhovávají od rodičů až po 3. Víš, dobrý, po 30 se odstěhovat od rodičů, já nevím, to, na jednu stranu to má smysl, že si můžeš šetřit, na druhou stranu, jakoby na co bracho šetříš 8 let, ty vole. A hlavně tam jde o to, že nechceš zatěžovat ty rodiče, jakoby není to úplně nejednodušší, pokud máte nějaký obrovský barák, 4patrový, tak jakoby být s tím dětskem, 10 let potom, co už by tam nemuselo být doma, plus snad ty sám chceš nějakou osobní, svobodu, nechceš mít nějaký klídeček, já to vidím jakoby tady na téhleté rozpadlé rodince, ty vole. Můj milý Sibíku, slyšel jsi někdy o pojmu etnocentrismus, anebo třeba kulturní relativismus? Předpokládám, že ne, když odsuzuješ veškeré humanitní vědy jen jako sebranku hloupých a naivních teoretiků, kteří v reálném životě nemají praktické využití. Pojďme si ale poslechnout zase další teorii právě o etnocentrismu. Etno je od etnicity a centrismus mluví sám za sebe.
Ve článku Základní pojmy etnické teorie nám pan doktor Jiří Cvekl popsal termín etnocentrismus jako sociální a psychologickou tendenci jednotlivců a skupin přijímat a hodnotit životní jevy z hlediska hodnot a tradic vlastní skupiny, jež považují za nejvyšší a proto je měřítkem všech ostatních. Trošku zjednodušeno, to, co je v naší kultuře normální, vnímáme automaticky jako to správnější, normálnější a pak projevy cizích kultur automaticky vnímáme v negativním světle, protože si je porovnáváme s našima normama. Aneb tady ve videu, a ještě více jednoduše, já v Česku, takže český věci správný, Australani něco jinak, takže Australani špatně, protože český věci lepší, protože moje, Australani fuj a hloupí. Etnocentrismus je poměrně běžný jev u lidí, a to obzvlášť u lidí, kteří v sociálních vědách nejsou vůbec vzdělaní, anebo se příliš nezajímají o životní prožitky jiných kultur. V lehčích projevech není tedy etnocentrismus vyloženě škodlivý. Slouží k jakési přirozené ochraně vlastní skupiny. Když to ale začne zacházet dál, může to vést k porušování demokratických zásad, hlavně pravidel tolerance, svobodné diskuze, principů a ideí humanismu a objektivní a obecné pravdy. Jak i pan doktor Cvekl říká, vše tohle pramení ze zaujatosti, nedostatku informací, izolovanosti či pocitu ohrožení. Na tohle vše si musíme dávat veliký pozor, protože i přesto, že etnocentrismus se nerovná nacionalismus, jde s ním obvykle ruku v ruce. A přitom, jaké všechny pravicové ideologie už Sibiřan teď zastává, doufám, že s tím etnocentrismem a přidruženým nacionalismem nebude zacházet někam dál a nebude příliš často opakovat své My heart goes out to you momenty. Zapojme trochu toho kulturního relativismu a uvědomme si, že na prožitky lidí v jiných kulturách musíme pohlížet očima jejich hodnot, norem a ideí a že k nim musíme alespoň z nějaké míry přistupovat otevřeně a nehodnotit příliš jejich správnost a nesprávnost. Sociální přijatelnost různých věcí je v každé kultuře naprosto odlišná. My to vlastně nevidíte, to jsem za cenzuru. Jak by tam někdo píše celulitida, si tlusta, blablabla, a ona, to je normální, já mám normální váhu. Já mám fakt velice silný pochybnosti, že Sibiřan mluví s jakoukoliv ženou, protože mít celulitidu je opravdu normální a nemá to skoro nic společného s tvojí váhou. Můžeš mít celulitidu, i když máš podváhu. Faktory způsobující celulitidu můžou být stravování, genetika, kouření cigaret, hormony, stárnutí. Samozřejmě jeden z faktorů je i váha, ale celulitidu má asi 90% žen a objeví se jim zhruba někdy po pubertě. Takže mít celulitidu je naprosto v pořádku a pokud vám celulitida vadí a snižuje to ve vašich očích atraktivitu daného člověka, tak doporučuji najít si muže, protože statisticky muži na celulitidu trpí jen vzácně. Co se její váhy nebo jejího tělesného tuku týče, kde je problém? Co je na jejím těle nenormální? Je nasvalená jako prase, protože dělá pole dance a kruhy a sportuje a posiluje a k tomu má prostě nějaký tuk na břiše. Za prvé je tam, aby chránil orgány, za druhé to neznamená, že má nějaký zvýšený procento tuku v těle, protože má svaly. A za třetí, i kdyby měla nadváhu, tak to neznamená, že je její váha nezdravá nebo že jí hrozí nějaký zdravotní komplikace. Není to pozvánka na to dávat nevyžádaný názory na její vzhled a není to pozvánka na to na ní ve 4 videích pokřikovat, že je tlustá. Jo, ona šejmovala tu, jo, už jsem si vzpomněl ty vole, ona šejmovala nějakou tu holku, že není normální mít 42 kg nebo kolik. Ne, ona jí šejmovala za to, že tuhle váhu normalizuje. Ona jí šejmovala za to, že ukazuje lidem nezdravý standardy krásy, kvůli kterým se musí držet na šílený podváze, kvůli který ti hrozí mnohem závažnější a okamžitější zdravotní komplikace. Ale ty to vlastně víš, když jsi o tom mluvil v kontextu kulturistiky a bikini fitness, že držet se na nízkém procentu tuku a vyhladovovat se kvůli kráse není úplně zdravý. Ale tobě to nevadí, protože dokud je to kvůli standardu krásy, tak si lidi můžou ničit těla, ale jakmile si ničí těla takovým způsobem, který ti přijde neatraktivní, tak je problém, viď? Ale pak řekne, že normální mít nadváhu, vole, několik kilo, nebo až 10, vole, možná. Jako já jsem zjistil, že já tu váhu jakoby vůbec nedokážu typovat, já myslel, že Denisa měla 110, měla 150, takže já jsem úplně mimo s váhou. Ale vole, prostě očividně má nadváhu. Když to nepoznáš, tak drž hubu.
Proč máš potřebu jí připisovat jakýkoliv metriky, když nic nevíš a nedokážeš nic odhadnout? Proč máš potřebu tlačit na ženy svoje standardy krásy, když víš, že je nemůže každá splnit? Proč křičíš ideologie, oni tady šíří ideologii, když sám v každém videu šíříš svoji ideologii? Když nevíš, jestli má nadváhu, ale stejně jí cpeš, že má nadváhu, protože vidíš jakýkoliv tuk na jejím těle, tak seš idiot. To nejde jinak říct. Myslíš si, že můžeš mít názor na někoho nebo na něco, aniž bys o tom cokoliv věděl a víš, že o tom nic nevíš, ale stejně máš potřebu vystavovat nedostatky ostatních na svém kanále, aby se ty cítil líp ohledně svýho mizernýho, smutného, nezajímavého, nevzdělaného života. Ubožáku. Takže mít podváhu, anebo jakože tu nižší hranici toho normálu, tak není normální, ale vole, být tlustá normální je, vole. A tohle jenom to pokrytectví, to falešné body positivity a tohle to, co oni všichni pryčou, vole. Tak, protože když se to body positivity hodí mně, tak je to normální, je to dobrý, kamo, být tlustá, je to běžné, takhle vypadá normální ženské tělo, no ale když máš podvahu, to není normální a udělala video, kde tam řovala po borce, že to není normální mít 42 kg, vole. Si do. Rostomilý, nadávat umím taky. Ty retardní vymletej svalohlave. Když si umíš spočítat svoje BMI nebo BMI Denisy, tak proč si nespočítáš, že při 173 cm mít 43 kg je podváha 10 až 30 kg. Ty sám si teď sereš do huby tak, že to začíná přetejkat. Děláš úplně to samý, z čeho obvinuješ jí. Když se to tobě hodí, tak je mít podváhu víc jak 10 kg normální, ale když má někdo 10 kg nadváhu, kterou ani nevíš, jestli má, tak je to tlustá šlejska. Vždyť ani nevíš, co znamená být tlustá, Píta ti to taky řek. Je rozdíl mezi tím mít 10 kg nadváhu a mít třeba 90 kg nadváhu. A když to nebudeš rozlišovat, protože v tvým debilním šovinistickém mozečku je každá ženská se špetkou tuku tlustá kunta. A ty jí to za každou cenu musíš říct, protože ona si jinak bude myslet, že mít doslova normální postavu je atraktivní, tak tím budeš tlačit nezdravý ideály krásy, kde mít 30 kg podváhu je normální a zdravý stav. Už si laskavě konečně vytáhni hlavu z prdele. To je pro dnešní video všechno, dejte like, dejte odběr, já si jdu dát studenou sprchu, abych se sklidnil. Čus.